Vítáme, i když nemáme kyblík. A hameme. A máme. Tam kámoši. Ahoj, jdeš se podívat? Nebo jdeš zrát? A ty co? Vypadá to úplně stejně. Nejlepší záběr z dnešního dne. Holuby se pasou, tyjo, na hnoji. A teď poletějí všichni pryč. Kšt! Šup, pryč! Pryč! Normálně nikam, prej. Mám to zase nejdál, nemám to zblízka. Asi blízko jsem u nich. Hustý. Jak ještě blízko mě to dovolej? Hodně. Hustý. Všichni, vítám vás u dnešního videa. Musím se stoupnout nějak, abyste mě viděli, protože je pěkně. A zároveň aby mě to sluníčko nesvítilo do ksichtu. Takže, dneska jsem se rozhodla pro vlog. Vlastně takovej větší. A začneme takovým mini hákem. Přišlo mě věci z provazového vybavení pro Merinku. Přišla ta vytoužená provazová ohlávka. Tady to je vidět. A ještě jsem to nerozbalila. Říkala jsem, že tentokrát počkám na vás, až se mě bude chtít natáčet. A tady jako první máme vodítko. Tady je Pirelli. Tady je obrovská, úžasná karavana. Úplně super. Jak vidíte, tak je fakt jako veliká a dlouhá. Asi tak jako můj prst. Já mám docela malý ruce, ale karabina je fakt úplně boží. Takže to rozdělám. Moment. Jak už zlepšili balení, hele. To jsem teda nečekala. Wow. Hotovo. Wow. Zděláno, jupi. Takže, je to vodítko, který je fakt jako parádně dlouhý. Moment. Řekla bych, že tak 3 metry určitě. Je to silný, mělo by to vydržet Merinu. Říkala jsem hlavně, ať to drží. Tam i oplec, ale mě všechno jsem chtěla fakt zelený, protože Merča se bude ladit do maskáčový. A samozřejmě na konci klasický Pirelli. Každopádně je to samozřejmě z kůže, je to kožený. A musí to dobře šlehat, aby to trošku pomáhalo na tu moji kožu. Takže úplně super, z toho jsem úplně šťastná. A jako další, tady máme prvou ohlávku. Ještě teda chci říct, že proč dneska vytahuju právě tady tu věc, tak je to z toho důvodu, že tady ta zelená a kompresorní provazová ohlávka a tady to parádisko se vlastně stalo naší spoluprácí. Za prvý tady přesně tady to vybavení, jako je tady, můžete vidět z projektu, můžete si ho zakoupit pro svého virtuálního koníka. Přesně tady to, co je tady reální. Zároveň je tam spoustu dalších, je tam ještě jedno provazové vybavení, máme tam dvoje spolupráce na provazové vybavení. Právě na tady ty úžasné paralky a vodíčka, který
budou samozřejmě k projektu, budou k zakoupení, ale ještě lepšího, tak samozřejmě budou i na prodej. Tudíž ta parely ohlávka a kompresurní, která je udělaná speciálně jako pony. No, doufám, že i to bude. Každopádně Mary má hlavu poníka, ač to tak nevypadá, tak ano. A má samozřejmě super to, že super, že to má takhle dlouhý. Že a kompresorní znamená, že tam má takovýhle dva uzlíčky navíc na nánosníku. Tady ty dva uzlíčky víc působí na ten nos, takže toho koně víc na tom se pobízí, když ten kůň vám zdrhne tím stylem, že se zafixuje v té v hlavě, vyběhne a potom vás táhne za sebou, tak to zrovna moc nechcete samozřejmě potom. A tady ta parely ohlávka by měla právě v tady tom pomoct, aby to právě nedělala a aby se to naučila, aby se naučila Mary tím víc reagovat na ten tlak, aby od toho tlaku víc ustupovala, než aby ona jde proti a potom jí to bolí. Pak si klidně roztrhne hubu a je to prostě jedno. Takže tato parelka, tato parelka s tady tím vodítkem, samozřejmě tam tak hezky udělat, jako to udělali v provozovém vybavení, by měla pomoct Mary ve spolupráci se mnou. Měli bychom se dál rozvíjet a pokračovat v tom našem výcviku. Takže úplně super, jsem moc ráda, že je tady. Pardon. A abych řekla, tak největší problém je v tom, že já potřebuju právě spolupracovat a chvíli mi trvalo, než teda musela zase zpátky ty penízky vydělat. Moment. Tady byly nějaký lidi, tak teď je bylo úplně trapně, ale já jsem tady vzadu našeho pozemku a právě tady, kde stojí to auto, bude stát přístřešek přesně za 3 měsíce, protože za prvý Mary už je splátka, za druhý teď dám splátku za sedlo, což bude taky úplně finito splátka a příští měsíc už se bude šetřit na přístřešek, který bude právě stát tamhle a doufám, že vyjde. Samozřejmě jsem si ještě nevšimla, ale dostali jsme takovouhle nenápadnou bálku a musím se samozřejmě do ní podívat, co v ní může být. Jsem hrozně zvědavá, provazový vybavení pořád něco zlepšuje a už po druhý jsme tam byli. Wow, ježiši, teď mě to tady všechno vypadlo. Super, takže samozřejmě jsme dostali takovejhle krásný obrázek, kde je napsáno, ať vám naše výroba provazů a provázku dělají radost a dobře slouží. Zdraví vás Radka. Krásný. Moc děkuju za krásný uvítání. Samozřejmě je tady i parelka. Faktura a tady je obrázek parelky, jak se to má správně vázat. Což je úplně super. Původně jsem chtěla samozřejmě parelku od Bang Handmade, jenže já z Bang Handmade moc spokojená nejsem kvůli materiálu, moc se mi ten materiál nelíbí. A dostali jsme tady ještě od provazového vybavení takovýhle krásný špendlík, tak ten si přidám na svůj posvátný klobouček kovbojský, kam si dávám mašle a dávám si tam i tady ty věcičky. Takže úplně super. Ty věci fakt sbírám. No a samozřejmě bonbon, tyjo. Já mám strašně ráda bonbony, takže jako úplně bomba. A proč jsem si vybrala zase provazový vybavení, abych řekla pravdu, jsem s tím materiálem vážně spokojená. Jediný co, jde to špatně čistit, ale můžu říct, že ta ohlávka furt perfektně drží. Ještě se mně nestalo, že by se mě to někde nějak posunulo, nebo že by tam byl nějaký problém. Fakt tam jako nic není, je to vidět, že to je prostě odvedená kvalitní ruční práce. Rozhodně doporučuju si od provazového vybavení samozřejmě udělat také parelku na míru,
která vám prostě bude sedět. Ono stačí fakt poslat rozměry, ale oni kolikrát, i když třeba nevíte, tak vám poradí a hlavně vám i pomůžou tak, aby prostě ta ohlávka tak i tak prostě seděla. Takže tady na schvál ještě máme tohleto další, ona teda za ušima, ano, je pravdu, že má trošku protáhlejší hlavu, ale bude jí to. Doufám, musí. Všechno má pony, takže není možný, aby neměla na jednu kopku. To prostě kopka jí nesedí vůbec. Nikdy neseděla. Prostě kopka vždycky byla, není moc velká. A pony ohlávka jí sedí prostě akorát. Prostě na míru. A i ta nylonová, ve který s ní já pracuju, tak můžu říct, že ta ohlávka fakt jakoby perfektně jako spolupracuje, že na té jediné ohlávce mě ona jde tak, jak má. Takže doufám, že když koupím stejnou tady ty ohlávky, že se to spojí s tou ohlávkou, co má. A že tady ta je teda sice ostřejší, jo, dávejte si fakt pozor, fakt tady ty akupresurní ohlávky, pokud nevíte, jak s tím pracovat, tak to nekupujte, ale pokud samozřejmě víte a jste jemný, nebo prostě víte, co s tou paralkou máte dělat s takovouhle akupresurní, tak si ji samozřejmě pořiďte, ale pokud ne, stačí vám fakt klasická paralka, záleží fakt jako na koni, prostě jak ten kuň s váma vůbec spolupracuje. Každopádně moc děkuji provazovému vybavení za úžasnou paralku, jsem vážně spokojená a strašně se těším, až ji na Mary vyzkouším. Dneska to asi nedopadne, ale v pondělí by mohlo. Tak vám pak sem, když tak hodím příspěvek nebo na Instagram, jak to Merince bude slušet. Tak super. Samozřejmě vám taky posílají takovýhle krásný informace, který nevím, jestli jako mohu zveřejňovat nebo číst, takže je nebudu číst. Každopádně dává to každý koněk, každý koněk dostává k tomu informace, z čeho to je, jaký to je materiál, i když to mají napsaný na stránkách, je tam všechno, co se vám může hodit k tomu, abyste věděli, jak se o tu parelku máte správně starat a aby si furt zachovala ten tvar, který má. A můžu říct, že každý teda to lanko je takový, že malinko pak začne chlupatět, ale tady ty lana ani tolik ne. Každopádně jak mají chlupatí, tak jsou jakoby jemnější na ten nos a jsou příjemnější. Ono to jako na jednu stránku nevadí, akorát na tu druhou to, když jsou to fakt třeba nějaký bavlněný lana, tak to vypadá opravdu strašně a nedá se na to koukat. Takže samozřejmě pokud chcete, aby vám vydržela co nejdéle, tak se o ní rozhodně dobře starejte. Můžu říct, že do dneška mě tam ta provazovka fakt úplně úžasně drží. Snažím se ji nějakým způsobem zachovat, takže určitě je to super. Fakt moc děkuju. Úplně nádherná, úžasná barvička, přesně taková. Na denním světle snad vypadá ještě líp než prostě na té fotce. A prostě úplně úžasný, je to přesně ta barva zelená, kterou jsem si představovala a je úplně nejvíc podobná té ohlávce, kterou máme. Takže úplně super. Merinko, tohle bude dobrý, protože tady je taková super karabina. Teď jsem trošku zkoumala, protože takovýhle karabiny já moc nepoužívám a nemám je ani na otěžích pro Any. Já mám úplně obyčejný karabiny, ale tady ta karabinka se prosím vás otvírá takhle, jo, musíte, takže to není jako klaska, tudíž já potřebuju, aby se mě Mary z toho nevyvlíkla, aby to drželo pořádně a mám tady proto takovouhle mocnější i karabinku, říkala jsem hlavně, aby to bylo pevný, a aby to tu kobylu udrželo tu hlavu prostě na místě jménem u mě. Jakmile by ta kopča přestala na to reagovat, tak nevím. Já jenom doufám, že to bude dobře působit, hlavně na ten nos, protože ten nos má furt citlivý naštěstí a jediný, kde se dá prostě s ním manipulovat, je fakt na tom nose. Vy tedy totiž musíte naučit toho koně, aby prostě chodil za váma, i kdyby nevím co, aby prostě nezdrhal. Samozřejmě Mary prostě zdrhá. Teď mě to dlouho neudělala, jo? Teda díky bohu prostě ona má 5-hektarovou pastvinu, takže ona se tam prostě proběhne, vybije se.
nemá takovou potřebu, ale furt to je nervák, furt nevím, co od ní mám čekat. Takže tato parolka do začátku si myslím, že bude úplně ideální a samozřejmě to postupně budeme zlepšovat k tomu, aby jsme mohli jak vyměnit barvu, tak i vyměnit samozřejmě parolku za ostřejší na tu jemnější, aby ten tlak se pak působil samozřejmě co nejméně. Bohužel nyní musíme začít. Vystavili jsme si hranice na ohlávce, což podle mě je výborný pokrok, ale dál potřebuji pracovat opravdu ostře, důsledně. Jakmile bych to tam nedala bych tam takovouhle, jak to říct, takovouhle sílu do toho ve stylu jako v myšlenkách, v psychice, v teorii, nebudu mít nic dobře naplánovaného, tak ta kobyla si se mnou bude dělat, co chce a já budu mít prostě smůlu. Takže ten nánosník je prostě speciálně tak upravený a vymyšlený, aby působil přesně tam, kde má. Není potřeba to dávat na přeježděný koně, který prostě nemá žádný problémy, na koně, který mají citlivý místo na nose, jako ve stylu, že jako až moc. Úplně fakt ideálně je to pro tady ty koně, kteří jsou prostě tupí na hlavu a prostě fakt se vám zaseknou a běží a je jim úplně jedno, že tam jste. Takže prosím vás, dávejte si na to pozor a hlavně se chovejte ke svým koníkům s úctou, kterou si zaslouží. Protože Mary, tohle je pro ní ta větší úcta, kterou já jim můžu poskytnout k tomu, aby se mnou chtěla spolupracovat, protože práce s řetízkem na ohlávce není bezpečná. Není to bezpečné jak pro mě, tak ani pro ní. Kdybych začala chodit s pálou nebo dál pokračovala ve štajgru, tak to taky není řešení. A na tom štajgru, ano, je manipulativnější, ale já chci, aby fungovala dobře na nos. Vzhledem k tomu, že ten kuň byl učený na hakamore, což je docela ostrý typ udidla, ale zároveň i dost silný. Záleží prostě, jak se s tím samozřejmě umí zacházet. Tak by ta Merča měla vědět prostě, jak ten tlak působí. A ona potřebuje se naučit, že ten tlak působí i na nose a že ona, když od toho tlaku půjde pryč, tak nic nebude dít. Já ji nemusím škubat totiž za hlavu, když ona nereaguje. Ona stačí, aby reagovala a v klidu dělala to, co se po ní chce. A když to nebude dělat, tak potom hold musím rázně škubnout. A tady ty uzlíky budou to držet, to působení toho tlaku furt na místě, nebude to nikde sjíždět, prostě jako klasický paralky, že prostě ten nánosník jakoby trošku jezdí. Jo, tohle prostě Mary nepomůže. Ona fakt potřebuje cítit ten tlak. Takže jakmile ucítí ten tlak, tak prostě bude větší klid. Do toho samozřejmě je to kuň, který pohazuje hlavou, prostě vykopává zadníma, staví se na zadní. Takže a já, jelikož jsem malá, drobná prostě oproti ní a ona je velká, mohutná, tak prostě potřebuju mít nějakou páku v ruce. Potřebuju mít prostě nějakou jistotu a tady tu parolku jsem zvolila i hlavně kvůli sobě, protože vím moc dobře, jak já zacházím s koňmi a proto potřebuji něco, co mě trošku pomůže k tomu, co já jako hodlám dělat. Za prvý musím odnaučit se spínat. Když já budu razantně škubat za tu ohlávku ve chvíli, kdy chci, aby ten kůň prostě aby prostě šel za mnou, a nebo prostě abych ho stáhla z těch zadních dolů, nebo případně dávala tu šíru nahoru a nebo jí pleskala přes břicho a nebo jí škubala prostě cokoliv. Samozřejmě jen za to, co si ona vymyslí. Ona to nedostává prostě škubání nebo něco takového razantnějšího za nic. Jo? Když se s ní pracuje normálně, tak já použiju pouze lehký tlak a je klid. Ale jakmile ona přestává, tak je to konečná, protože vám prostě nereaguje na nic, nechce vám reagovat na povídky a vy si s klasickou paralkou tolik moc nepomůžete jako krásný oplet, jako když použijete tu akumpresorní. Tady ta akumpresorní prostě vás
není paralka na ježdění. Vůbec. Nikdy v životě vás nechci vidět, abyste měli tu paralku na ježdění. To je ten největší blbost, kterou můžete udělat. Vy chcete toho koně odnaučit tomu ostrýmu typu ježdění a chcete naopak zjemnit toho koně. Takže ne. Ze sedla absolutně nemá paralka. Pouze za mě na výcvik pro, řekla bych, spíš problémovější typy koní, než na tu spolupráci, než na klasický, dejme tomu plňase, nebo teplokrevníky, který prostě s námi normálně spolupracují. Já mám prostě vražednou kombinaci koně, kterým je křížený se třemi typy různých plemen. To je jedna věc. Kdyby měla být papírová, tak to je Irish Copper Bred, což je další věc. Hej, ty koně jsou prostě teď momentálně Mary je prostě pade na pade. Neví, kam se má přidat, neví, jak se má rozhodnout. Takže jí prostě chci ukázat, že když se rozhodne špatně, tak se bude prát jenom sama se sebou a bude řešit ten problém sama se sebou, než aby se mnou pracovala na něčem, co jí bude příjemnějšího, což znamená na nějaký klidný, kvalitní práci, která ji naučí něco k tomu, aby to byl víc vyrovnaný, víc pohodový a víc moudrý kůň, který mě pak bude vozit na ty výšťky, že jo? Ten kůň mě bude vozit, já si ho musím připravit ze země na tu veškerou manipulaci, já si ho musím v klidu odvíst do stáje, musím si ji v klidu vyčistit, musím si ji v klidu nasedlat. Není to tak, že není nasednu a hnedka začne kozlit, jako to má občas ještě ve zvyku. Ne, o to mě nejde. Mně jde prostě o to začít kvalitní práci ze země a až potom můžu jí dát normální parelku nebo ohlávku anebo do huby to udidlo, že jo. Což samozřejmě tady u Mary ta práce vzniká trochu jinak než u Any a bude trošku razantnější, než jsem zvyklý. A díky tady té ohlávce teď méně síly. Potřebuji na ní dost času a dost síly a dost trpělivosti. Tak nám držte palce. Držte nám palce a zatím se mějte. Čau.